Dobrý den, vážení diváci, zdravíme vás ze Startup Areny v Příbrami. U mikrofonu pravidelného rozhovoru máme obránce Tomáše Zápotočního. Tomáši, ahoj. Ahoj, Vlastu. Chtěl bych se zeptat na aktuální výsledek ze Slováckem. 3-2 se vyhrálo. Co podle tebe rozhodlo tenhle zápas? Byly to nějaké jednotlivé okamžiky nebo celkový týmový výkon? Tak rozhodlo, že jsme dali 3 branky víc jak Slovácko a myslím si, že ta vyrovnávací branka do poločasu, že nás to trošku uklidnilo, protože Slovácko vlastně nás potrestalo hned ze začátku a byl to takový šok trošku pro nás, což jsme vlastně nechtěli, ale stalo se a já jsem rád, že jsme trošku potom vůlí ten zápas otočili a že jsme vyhráli a že nás to pozbudí do dalších zápasů. Jak ty vnímáš třeba z pohledu toho, kdo inkasuje, anebo toho, kdo dá góly v úvodních minutách? Myslíš si, že to ten tým, který inkasuje, nakopne, anebo naopak, že tým, který dá, tak se trošku zatáhne? Tak z mýho hlediska vlastně jako sobránce je to nepříjemný, když dostanete góla hned na začátku a myslím si, že my máme velký problémy s tím ze začátku vlastně. Vždycky obdržíme branku do 5 minut a to je, pak se vám hraje hůř, takže je to nepříjemný a já si myslím, že každý manšaft, který tu branku dá, tak to spíš nakopne a uvolní se v tom zápase, takže Slovácko bylo vidět, že potom vlastně takových 20 minut tu hru ovládalo a hráli hodně nepříjemně, ale pak jsme se trošku ten takový, jak se říká, ten parní válec rozjeli a myslím si, že tam bylo hodně šancí a že jsme mohli přidat víc branek, ale jak říkám, 3 body důležitý z toho zápasu, já jsem nesmírně rád. Myslíš si, že na týmu se nyní podepisuje třeba rukopis a tvář trenéra Čuhala? Už je tady několik měsíců, takže myslíš si, že třeba ta tendence těch výkonů, těch výsledků je díky tomu, že začíná promítat ty své myšlenky do hry? Ano, souhlasím s tebou, protože není to jednoduchý, když se vymění v krátké době trenéři a já si myslím, že jsme si zvykli teď na tu trenérač filozofii a myslím si, že od zápasu vlastně dá se říct, kde jsme hráli v Ostravě, tak ty zápasy vypadaly dobře a i když jsme ze Spartu tady doma prohráli, tak pořád ten výkon byl takový, dá se říct, dobrý a na Dukle taky dobrý plusový bod a ze Slováckém vítězství, takže jenom pokračovat dál a je to hlavně u těch hráčů o sebevědomí, o hlavě. Jasný cíl teď do Teplic. Vyhrát, bodovat, udržet nulu? Určitě bodovat, myslím si, že by to byl další zlatý bod. Dívám se tak nějak dopředu, máme teď 2 těžké zápasy s Teplicema a s Libercem. Když zase vezmu to z toho bodového hlediska, je lepší třeba z těch 2 zápasů jednou vyhrát, než 2x remízovat. Ty 3 body jsou lepší, takže uvidíme, co se nám podaří. Ale já si myslím, že to bude v Teplicích dobrý zápas. Hrajeme v televizi ve 20:15 v pátek s týmem, který hraje o pohárové příčky a já si myslím, že tam nemáme co ztratit a měli bychom si to všichni hráči užít, jak trenéři, tak i hráči, takže já si myslím, že se nemáme čeho obávat. Narazil jsi na Liberec, který vás čeká, zároveň se v jednom týmu sešel s Mírou Slepičkou, ze kterým si tady vyrůstal. Jaký to pro tebe osobně je, takhle se shledat vlastně s člověkem, ze kterým si fotbalově, dá se říct, že v uvozovkách vyrůstal. Je to příjemný pro fotbalistu, rozumíte si třeba v nějakých věcech, jak na hřišti, tak mimo něj? Tak já bych ani neřekl, dá se říct, protože my jsme fakt vyrůstali od malička spolu s Mírou a známe se dokonale a i se stýkáme vlastně pořád. Já jsem nesmírně rád, že tady Míra je, protože má obrovskou kvalitu, i když 2 roky nehrál a teď se do toho dostává, ale je vidět, že v trénincích na sobě pracuje a chce to jenom čas, aby nestrácel nějakou tu naději, takže pro kabinu, pro tým, on je pozitivní kluk, když on jako člověk to má hodně těžký, protože má svoji hlavu, ale já ho znám dokonale, takže já jsem nesmírně rád, že tady je a věřím, že začne dávat góly.
Děkuju moc a ať se tobě v Teplicích i celému týmu daří a přivezete body do Příbramy. Děkuju taky moc.